Píčem? Nebude, píču. Ať prší na Uhereckou stranu. Kaj to jde, kurva, ty to už prší do píče. Podívej se, kaj to jde ty mraky do píče. To akorát trochu přebolí. Tam fukají větry a mraky do naopak. Tak to je kurva urágan, tornádo. Ne asi. To teba v Čechách máš. To je na kapat, kurva. Nie. Jediné východisko je Suicide Alternative. Suicide season? Suicide Alternative. Snad tam hrají. To nefoč, kurva, protože Maďaři to stejně nepochopí. Ty to hráváš, jo? Když si budou myslet, že se oslobozejí do normálního rána, jako jo. Tam jsou do Guantanama, do půjčí. Píču a ne, to je krásno. Vůbec ho vědělo střelecká příprava. Nikde ho nepoklikuj. On teda tu balón kurva už před 5 lety, ty jo. Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar! Jak se jmenuje ten odstřelovač? To je chlapů, každý z těch chlapů, které zastřelil. Dobře, ale je partizán, chápeš to? Američani ho okupují, chápeš to, jo? To znamená, že já ho ospravedlňuji, protože kdybych byl kurva Iráčan, ty vole, a pověsili by mi Sadáma, píčo? Tak vezmu normálně flintu, kurva, a každý Američan je pro mě nepřítel. No, to je. A střelím a hotovo. A nevěříte. Já jsem pochopil Stalina. Ale vyčkolí. To trvalo. 25 bylo. Němcem trvalo 6 let, než pochopili Stalina. A už nic neřekne, zase to. To. Na Juba hoří, na Jubu se podívejte, ono je to dobrý střelec, jako. Norwegia. Já je pár Norwegia a Bádára. A chtěl zajít, samozřejmě, že ti vojáci mají rodiny, mají matky, mají otce, ale prostě je to zpátky normálně rozhodí. Bye bye. To nezaujíma, oni tam bombardují jako špíny, vieš, a im tiež rodiny zabíjajú. Prečko to tam zavrnul civilistov? Prostě nedostal nikdy. Do Prahy, a teď tam choval koně, jo, je na nějakém ranči a vystal se na mě, jo, a my jsme pak začali dát dokupy s jednou kapelou, jako že dáme 2 kapely dohromady, ale něco bude, jo. Zjistil jsem, že prostě hudba to není kurva, jo. Kurva, jak víš, že mi prší na hlavu, kurva! No, to nejde. Tanky budou ještě, kurva, nedej bože, aby se zvedla kurva hladina na Příkopa, ty vole, těsně před den. Jožíku, dej mi cigaro, je to. Vyloďovací člověk by mohli být potíže, chápeš to? Joží, dej mi cigaro. Hej. Že ty to nad tým Gabčíkom rozmýšľaš? Ja vyloženie nadmáraš túto akciu. No tak to byl problém, ale jako 2 roky plánuješ minimálne. Plánuješ? Minimálne 2 roky, ty to máš úplne premyšlené. Tam to zlikvidovat, to by stalo tolik, ještě víc než... Nemůže pršet, až může pršet, tak vyloženě do pičí. Já si myslím, že zlikvidovat odkladáme. Mohlo slovenský stát združovat. Edo, ale nemôže pršať, keď sa vylodíme. Ale jo, tam se normálně zvedá voda, normálně úplně nekontrolovatelně, chápete to? Ale si můžeš postavit komu to Gabčíkovo vadí? Jako tankem, normálně tankem se to dá přestřelit, jako jo. Voda? Voda? On to potí všechno. Gabčíkovo se dá přestřelit tankom. No? Protože tank ráže 8,65 pácou, víš, no, dneska už to hovorí Koľko máš ešte pamäti? Nechaj si pamäti, na 30 km normálně můžeš zastavovat zákopy, chápeš to, jo? Nepojď to všechno, no viděl jsem to. Chápeš to, nikomu nenechat všichni Maďaři jsou Čuňata. Máte ty si bol s tom novou hlavou, se napotal. Čuňata! To si nepamätám.